Jak vzniklo Aquaponics? Možná si říkáte, je to nějaká firma přeprodávající farmy z Číny a vlastně nemá k hydroponii žádný vztah, ale není tomu skutečně tak. Aquaponics vzniklo v roce 2023 spojením mne, Michala Nesmináka a Adama Bohuslava za kamerou. A to je to malé farmy. Je to Ekoro. Navrhovali jsme ho společně s 20 různými testry, kterým bylo od 5 až 80 let. Je to možná vtipné, že to testovali tak malé děti, ale v skutku je to velice multifunkční, jednoduchá farma, která se hodí do jakékoliv domácnosti. Je z 3D tisku, takže je do budoucna plně reusable a je pro 4 až 6 různých druhů rostlin, ať už bylinek nebo plodové zeleniny. Je to opravdu čistá hydroponie, deep water culture, buď se vzduchováním nebo bez, mysleli jsme na všechno. Takže pokud byste si chtěli pěstovat bylinky po celý rok bez námahy, máte tu vaše řešení.